Někteří hráči někdy dlouho mluví a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí, jak to dělá. Upravuje na 2-0. Golman vůbec neměl šanci tohle střelu chytit, Roberte, byla to přesná a tvrdá rána. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gol. Tak trochu to v tomhle souboji schytal. Minule se snažil víc a stejně to bylo nerozhodně. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Bador. Na 5-0. Get love on.